Smyčka sídliště Brandov bude sloužit až do září roku 2019 jako provizorní vozovna pro 11 vozů T6A5 a 4 vozy T3 RPLF. V ulici Nádražní u Smíchovského nádraží totiž probíhají stavební úpravy inženýrských sítí. Tyto úpravy jsou nutné pro následnou rozsáhlou rekonstrukci tramvajové tratě v Nádražní ulici. Díky těmto stavebním pracem došlo k částečnému rozebrání tramvajové tratě v ulici Nádražní. Pro zajištění provozu na barandovské trati bylo rozhodnuto zachovat provoz tramvají v odříznutém úseku Hlubočepy sídliště Barandov. Tato krátká linka je označena číslem 32. Zázemím pro těchto 15 vozů je tak smyčka Barandov, kde je díky nově zbudované prohlížecí jámě možnost provést na vozech drobnější opravy. Mezi Smíchovem a Hlubočepy je tak zavedena náhradní autobusová doprava. V zastávce Hlubočepy cestující přestupují z autobusů na tramvaje a pokračují dále směr sídliště Barandov. Pro fanoušky je to také jedna z opravdu posledních možností zdokumentovat provoz tramvají T6A5 solo provozu na barandovské trati. Poslední vozy T6A5 by měly v Praze dojezdit počátkem roku 2020.